Všetky vám tu behajú dole. Kurva lidi. Jakou Hej. auto? Asi těžko, jak můžu, cože tady? Nemá. Ani píču, vole, bych viděl v tabulce, nemá ho. Ty jsi kokot, ty tě zabiju. Jakou auru? Frostrezi som ti hovoril. Kokos to mě posed, to nemám. Píš Shadow Frost do druhé fáze. Kokot tohle můžu žilovat sám příště. Doufám, že je, vole. Je. Je. Ne, Nevím, jak dobrý, vystříháš to bych zvuk, neudělal. ale dobře. Úplně v pohodě, jak jakýmkoliv editoru. No jasně, ale mě jde Ale spíš... vystrenil len Exarisa, Ten keď sa Zmurek je niekto tak pýtal, tak blbej. dneska nebol s nami, hej? Zmary Ale- tak blbý. Zmary tak blbý, že by to video vystříhal, vole, by ho vytiskl na obrázek po se. obrázku a začal by to stříhat nůžkama. Stíhá se video a ne zvuk, víš? A řekl, může Zvuk se vystříhat taky videa, stříhá soudruhu. Já vím, ale říká se tomu jinak. Agro. tak si to vytiskne na pásku magnetofonu. Už dávno. Už ne, vole, teď je to zbytečný. Už jsem zase mrtvý. Dmitrio Sema tam běhá jak debil, ty vole, chudá. Pokud ty vole ten frav vypni, to nemá smysl, vole. Neriom priteplený smiech, ty vole. A keď budeš strihať ten zvuk, tak iba Exarisa vystrihni. Mohlo to dobíte, vole. Helu, pojď s tím, vole. Jak až teď je, vole. Kubo, Pokulka pojď. stací. Vole. Pokulka stacích se bere. 6 taky. Keď sa ti bude zdráť, že si moc rozťahnutý, tak vtedy ber. A do piči. Dáme se Belko, nebo co? Nedáme. Dáme. Je tam Belko, kurva. Na co máš? bylo do piči? Ty drž hubu, ty vole, ty si svičně na mílíčka. Mori, chceš hysterku? Ne. Já chci klidnou, vole, nechci žádnou historiku do piči. Ty si dej klistý Longhornu, Ale tak s tím počítám, že jo, nemusí říkat věci. Vole, mladá něco takového zkoušela, moc jí to nevyšlo. Nasraného piráta, vole. Hej, stojíte v tom... Debili. Já jsem si ho potáhl, než začal raid, vole. Exorista. Co to je do piči? Já jsem dostal jíkáčko, vole. Si to urval, debile. Co? No, Fakt? no fakt. Kurva. Sorry. Tak, Kalzary máš 105, dej si Soul Shatter. Ber si to, Míšane. Prcám jenom Longhorna, vole. Já si to nemůžu Ne, mě udělat. docela Fenix, vole. To ne, to je zlo, tyhle rejdi, vole.